Čau čau lidi, tady je Omzit a chtěl bych natočit takovou napodobeninu na let's play na Minecraft. A jak vidíte, jsme se tady vygenerovali vedle téhleté potvory a jdeme dovnitř. Já si musím první nadělit nějaký bloky, že? Jo, tady, kterýma se pak podskládám, když tam spadnu, tady jdu z nějaký ten poklad. Na písečním biomu, tam si postavím barák, tady natěžím vody. Tam je what the fucking hit. To je přímo nádherné. Tady je hned jungle. To není fashion plate. Co? Fail. Oni tady nedají fashion plate. Ještě se kopu tak bokem. Tak to jsem rád. Buď blbě vygenerovaný, anebo nevím. 6 diamantů, ty vole. To jsem si všiml až teď, že jsem pobral diamanty. Tak to se lidí asi je halus. První let's player, který má do 2 minut svým let's play 6 diamantů. Tak. Čistky musím vybrat. Přitřímně na dřevě. Více ostát nahoru. Proto jsem ti to tak bral. Nejsem Spiderman, abych vylezl nahoru. I kdyby se to hodilo. Už si stáhnu modus? Ne, nejsem lama. Tak. A mně se nelíbí tady toto tmavý dřevo. Je písečný, to je zajímavý. Sněžný biom, jungle biom a písečný biom. A tam vzadu je, jo, tak tam je to hezký dřevo. Tam vzadu, ten ojak. A jenom pro informačku, tady toto běží na verzi 1.6, na 1.4.6, takže ohňostroj bude. To se nebojte. To bude. Jo, ještě jednu věc, o kterou bych vás chtěl informovat, co by vás mohlo celkem dost zajímat. Chtěl bych vyhlásit soutěž o Minecraft gift code. To myslím, že vás může celkem zajímat, třeba se šoupnout do soutěže. Samozřejmě asi na to natočím samostatné video. Jenom abyste věděli, že nějaká soutěž bude, tak se můžete na ně kouknout. Bude to totálně lehký, jenom něco napsat do komentářů, odběr, like. Budu losovat asi 3 výherce. Asi určitě, no. 3 výherce, no. Do vás vrazím tady skoro 2 litry, tyhle. A ne, to já mám úplně jiný způsob, jak to získat. Já mám jako ty způsob za levnější prachy. No, vás vrazím tak litr. No. Ale snad se to vyplatí, aspoň nějaký ty odběry budou. Nevím, že z toho ještě budu vybírat výherce, ale budou výherci. Tak, to sem, to si černou. Jdu si natěžit dříví. To začíná se a to se mi nelíbí. Ještě v jungle, v písečním biomu. No tak já nevím. Jako pár třeba stek toho dřeva si myslím, že mi bude stačit, no. Hned z začátku jako hezkou sekírku. To se mně bude dařit. Takže tak. Jo, jenom jestli vám to nebude vadit, budu něco dělat za kamerou, ty různý práce. Dělání třeba různých chodeb, ježení. Samozřejmě budu tě udělat nějakou epickou výpravu, nevím. A třeba nevím, třeba někoho, kde vím, že bude sranda, tak tam vás vemu, a tak samozřejmě nějaká výprava za diamantama, ježišimara, to vás bavit nebude, jak budu namydlený cígan lítat mezi stonem a hledat diamanty. Nebo když budu kopat nějakou velkou místnost, samozřejmě s TNTčkem, to vám to budu kamerovat, to vám natočím s TNTčkem, to bude sranda. Tam bude bouchat všude. Pak ještě ohňostroj, to bude sranda s tím ohňostrojem. Já jsem si s ohňostrojem užil dost. Denně hodinu si hraju s ohňostrojem, to mě baví jak svíňa. Vytvořím vždycky ty creeperovský hlavy, ale tady nevím, jestli někde seženu. Už tak pak natočím zvlášť video, kde budu mít jako zase na jiném světě si vygeneruju a tam udělám ohňostroj. Něco si pro vás připravím třeba na Silvestra.
silvestrovské video, to by bylo co líbí. Že bych ho natočil a hned o Silvestru vydal. Silvestr, to by bylo co líbí. Ohňostroj. Joj, to je nápad. Vy tam mají silvestrovský díl, kde bude ohňostroj, creeperové, zombíci, skeletoni, všechno. Jo, to je hlavní, že jo? Ani ne, a tak to je jedno. Stek dřeva máme, koncept přes stek, to si opracujeme na normální dřevo. Jdeme najít nějakou plochu. Samozřejmě na písku je chodba, tak tam půjdu. Tak tam pojdem. Tak tam pojdem. Toto si beru hlavně na to, abych si pak mohl udělat ten Papyrus Gatus. A uděláme si aj zelený barvivo, aby byl aj zelený ohňostroj. Ty někde načoříme. Máme kosti, uděláme si kytky červený, žlutý, větnamský, všichni, to je jedno. Hlavně, že nějaký budou bílý. Já si myslím, že by se to mohli... Ty vole. Se omlouvám. Nepodařilo. Tady to vypadá solidně. Blízko je hned tamto. Tady to vypadá solidně. Tak. Dejte. Základy. Jeden základ. Uděláme si 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Udělám kód 1, 2, 3, 4, 5, 6. Víte, si udělám kód ještě chvilku. Asi udělám kód menší vilu, no. Něco jak Rosenberg má, jako tu mrdáci vilu. Ne, sranda, prostě moc mluvit nebudu. Jakož asi byste mi pak hajtovali. Joj, začíná noc a to se mi nelíbí. Takže tak. Asi přečkám noc tím, že si někde schovám. Jo, já jsem si mohl vzít. To mám jenom jednu vlnu, že? Naseru se a vyspím se. Rychle sprinty pro vlnu. Děláme si posty, jo. Zaspíme celou noc. Tyjo, doufujeme, že nějakýho to... Hajťák, tam je hajťák jeden. Tyjo, tady jich potkám na těch potvor. Písečný potvory, jak říkám, no. Tyjo, tam je další. Kašlu na to. Víte. A to dělám tak, aby tady bylo kryté, dívejte. Lup. Děláme lup a lup. Víte, postýlka je na světě. Tak. Je. Jo, tam vidíte, že jsem si přepínal kreativ, je to tím, že jsem jenom zkoušel prohledat jako okolí, jinak se nebojte. Nejsem nějaký zasraný cheater, že bych si pořád přepínal game a bylo to tam jenom párkrát, to vám klidně ukážu. Jsem jenom nastavoval ještě spawn, jelikož to dopadlo blbě, že se mi to prostě nikde, prostě jsem se bugl v zemi a já jsem vždycky, když jsem si z ní vyhrabal, tak jsem se vždycky ještě spavil pod to a ještě pod to. Tak jsem si přinastavil trochu vejš a jak to dopadlo. A jsem se spavil v tom. Možná proto tam mají mít ten fresh play, kde jsem to omylem tomu kreativu nerozbil. Nevím, omlouvám se. Vidíte. Tak. Vidíte. Tak. Topsí. Pitky. Ní. Vidíte tak. To tam nebude. Výlku, ty kokot, já jsem kokot. Svatého dindy. Lup. Tak. To je masíčko.
Tak. Tady se taky lupnu. 1, 2. Základy. Krafťák. Myslím, takže kraftící. Teď koutek bude tadyk. Tak. Tak. Si teďka si určitě říkáte v tomhle momentě, čemu ten debil craftí fence? Teda, jak se to řekne česky? Čemu craftí nezábradlí ohradu. A hned uvidíte, tady toto, tomuto, užitečné. Máme si tady takovou terasu, ne, tady budou zvířátka. Tady budou zvířátka. Se nažeru. To vidíme, že si budu muset udělat něco na písek, bych si udělal sklo. Pak se budu muset udělat do podzemí. Prostou kupu, abych si mohl udělat pec. A z pece, hádejte co? Samozřejmě sklo. To je zajímavé, jaký vidíte. To je nejzajímavější na tom, to je ten písek. A i Minecraft používá jako game mode, to jsem slyšel. Na Minuj. Tam sám se přijím říkal, já se trochu šoupnu do kreativu, takže jako mluvám, že si tak budu mít budu ten kreativ, ale budete muset budu potřebovat opravdu nějaký zvuk. Písku máme dost. Tak. Dívejte, to je krásná vila Roberta Rosenberga. Wow. Jak vykotíme tu střechu? To nevím. Každopádně ještě budeme si udělat to. Už vím. Sexy střechu dělám. Taková vilka pro jednoho. Jak Rosenberg teda asi nebudu, jelikož Rosenberg tam má mrdě žens. Ten má vocas jak ruku, ty vole. Takového fasa, ty vole, to bych chtěl taky. Ne, to by se pak, když se bude pak to, co to jmenuje? Když se pak bude solit, to by pak hodně pájelo, to ne. Jo, středního. Od zápěstí po lokeť. To by bylo, ne, to je sranda. Musíme tady tohle dodělat. Střecha je na světě. Obrys střechy, no. Střecha není, no. Se neřekli, no. Víte, a teď vám ukážu přibližně, co chci dělat. Teď si říkáte, co ten lofas potřebuje. S těma half blokama, s wood slab bombama teda. Víte, já to udělám takhle, on to bude vypadat stylově. Víte? No to je jedno, že to dochází, jak se jenom abyste viděli, jak to bude vypadat tak. Hlavně, aby to pak vypadalo, aby hlavně viděl, jak to bude vypadat já. Takhle bude vchod do těch dolisek. No. Víte, to udělám tak. Dívejte, tam natížíme. Tož. Budu potřebovat nějaký ten krompáč. Nerozbitný krompáč. Ty vás jsem lama. Tak, za chvilku končit. Jo, tak aspoň ještě ukážu, co mým s krompáčem vidí. Když si udělám nějaký ten sklad, ale tady mi bude padat písek, tak já si udělám speciální, udělám pak zahrádku, teda udělám někde tam venku, tady udělám takovou vesničku si vlastně. Ale bez villagerů, to mě štve. Se pak vydám na cestu za villagerama a tudy. To je poprdivý. Myslím si, že nebude stačit.
Topit budu dřevem, no. A nijak. Topit budu dřevem. Dívejte, dělám si 2 typický. Dívejte, tak. 2 typický, ty vole. Smrdí typický, no. Tak. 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 Zrazu za to opět. Tak, a co teďka já budu dělat? Já si jdu zpříjemnit trochu těžení. Nebo já si ten sklad dole. Víte, já si udělám ty schody úplně jinak. Ty schody vypadají děsně. Každopádně podlaha, podlaha bude z cobblestone, to je tak. Nejvíc sexy podlaha. Dám si sexy schody. Luk to semka. Kurva lak. Se omlouvám, jsem to bublo. Se omlouvám, to byl menší fail, mi to jak si kiklo, nějaký ovladače mi přestali. Nevím, jestli jste mi slyšeli, jsem to říkal, ale kikli mi ovladače nebo co. Se mi stává často, jak na svině točím. A když něco zkouším, nebo když něco dělám pro kamarády, tak kunda, vole, to se nesejkne. Já se omlouvám, když prostě slova, ale to se vážně nedá. Takže... co říct? Je to na hobby. Kalit to do vagíny. Takže... v tu dobu jsem tady upekl tolik skla. A tolik skla, z tolika skla uděláme tolik půl skel. Víte, tak. To nevím, víte. Tyhle 2 skla uděláme takový. Bude vypadat stylově. Štýl, to chce štýl. Ty vole, tady spadlo důzný. To chce štýlově vypíp. Já si pořídím dokud to pípátko a bude. To by se hodilo to pípátko. Kdybyste třeba, já nevím jak se to jmenuje, ale jestli víte jak se to jmenuje to pípátko, tak prosím vás, můžete mi to napsat do komentáře. Protože to by se mi vážně moc hodilo to pípátko. Pípával každý druhý slovo aspoň. Ne, budu se snažit mluvit normálně, slušně. Ne žádný jako humánně, nehumánní. Naciálně, radikálně, sociálně. Tak, tady toto prostě jste měli poznat, že nemám rád asi někoho. To nemá rád asi nikdo, ale tak to je jedno. Je to česká výlka. Pak ty schody mě tentokrát zachrání. A já to tam pak vykutím a tam pak udělám vypadat. Ty vole, asi budu muset udělat dveře. Štýlový dveře. To chce štýl, kamarády, to chce štýl. To chce štýl. Tak to je štýlový. A teď mi bude mrznout tudma, tak to není štýlový. Když bude mrznout, tak to štýlový není. Tak. Jestli dám do Netheru, tak tam dám Glowstone a bude. Naželi si. Postel mám, že? Dívejte, to je radikální. Já mám postel. Víte, postel si šoupnu vedle pece, a není zima teďka. Chci spát, Gajo. Konečně. Lív. Hej, nemá dobrý, tak se nabombám. No. Skeleton získaj. Nazdar. Hej, trole, Trolix. Panoramix. Takže tak. Hezky, takže přes večer se mi to skoro trochu vypeklo. Tak, takže si myslím, že můžeme začít kutat tu podlahu. Tož, Gajo. Kutáme podlahu. Já udělám podlahu a tenhle díl asi skončíme.
To asi 30 minut bude. 30 minut, ježišmarja. To je dobrý 30 minut. Doufujeme, že vás video bavilo. Jestli vás to bavilo, můžete dát like a odběr. Jestli nechcete, abych byl smutný, tak mi dejte like a odběr. Aspoň odběr, stačí odběr, ten je hlavní. Like není tak důležitý. Já budu rád za každý odběr, za každý like a komenty. Když mi nadávejte, mi to je jedno. Já vím, že vy jste tu, ti, kteří nadávají, jsou vtipci, jsou to vulváti, kteří nic jiného. Víte co, zkuste si natočit vlastní video, víte jaká je to tréma, aby se to nepokazili to video. Já bych chtěl vidět ty, kteří pořád nadávají do komentářů si láma, neumíš to. Chtěl vidět, jak by to zvládli oni. O nic moc líp. Minecraft fakt si tak měl moc líp určitě. Už je to fakt lama, ne, sranda. Minecraft fakt je dobrý. Mezi náma je to lama. Ne, sranda. Sranda musí být. To vám prozradím své tajemství, dívejte, to je můj styl těžení. Tak a tak jdete až v bedroku, ale to si někam budovat, to se mi nelíbí. To by dlouho trvalo. Tady někde síčí ten síčá pavouk. A tady pak vykutam, abych tady nepadal. Lup to sem. A už jsem se rozbil. A ten sklad pod barákem dělat nebudu. A ten sklad udělám vedle baráku. Ten bude hezký, ten bude z Netherricku. Ten bude chráněný před zombíkama. Já mám nápad, co to udělám. Lepší jak celý kaktusy. Budu mi nabarvivo přece. A já mám pocit, že tady něco bude. Tady je nějaký sídliska. Tak. V příštím díle se asi uvidíme. Děláme tu podlahu. Teď každopádně. Kupte, do báčeňa. Kupte. Tady se nechám nadávat. Tak. Jak jsem vám říkal. Takže za kameru dělám střechu. Střechu nevím z čeho, ale z ničeho určitě. A ahoj.